Na 15. ročníku RetailConu byla představena v podstatě v Čechách unikátní technologie. Co to je za technologii a proč jste si vybrali RetailCon? Naše řešení je postavené na umělé inteligenci, to znamená na poměrně moderní a nové technologii. Počítač rozpoznává obličeje, zpracovává video, rozpoznává obličeje, doplňuje charakteristiky muž, žena, věk, nálada. Vybrali jsme si RetailCon, protože naše firma se soustředí na retail a chceme nabídnout moderní technologie a jejich řešení pro retailové firmy, proto jsme přišli sem. Tady máme nejblíž jak k retailovým společnostem, tak k developerům a vlastníkům center. Já vám děkuji mnohokrát.